Medaile Olomouckého kraje za mimořádný hrdinský čin patří Darině Nešporové. Učitelka mateřské školy Vývové v červnu s nasazením vlastního života zachránila 4 děti. Při školní vycházce se na skupinu školáků řítil po smyku neovladatelný vůz. 3 stačila učitelka odstrčit. 4. zalehla a náraz auta stlumila vlastním tělem. Díky tomu chlapec vyvázl jen s oděrkami. Darina Nešporová utrpěla vážná zranění, včetně popálenin. Statečnou ženu ocenili i krajský policejní ředitel a olomoucký primátor.